Vítám vás u svého dalšího videa ze světa elektroniky. Tentokrát se budeme věnovat chlazení, konkrétně v měřítku autoledniček a soustředit se budeme na Peltierův termoelektrický článek. Ukážeme si, jak si takovou koupenou autolednici vylepšit nebo i postavit doma funglnovou, přesně jakou potřebujete. Povíme si dále o způsobech přenosu tepla, jak je izolovat a na své husté lednici vám ukážu, čeho můžete dosáhnout. Proč musí být ledničky tak složitý? Jistě všichni známe rezistor. Přivedu na něj napětí, začne jim téct proud, nechám na něm tudíž nějaký výkon a on všechen ten elektrický výkon promění v teplo. Byl bych hodně rád, kdyby existoval i nějaký antiodpor nebo záporný rezistor. Začnu z něj odebírat proud a on bude energii brát z okolního tepla. Bohužel, žijeme v 21. století a taková věc ještě neexistuje. Řekněme si o třech druzích chladniček, se kterými se běžně setkáte. První je pasivní box. To je taková ta chladnička, kterou koupíte za litra, ale i dráž. Je to jen a pouze izolovaná bedna, podobně jako termoska nebo termotaška z Lidlu nebo Kauflandu. Nějak aktivně nechladí, jenom izoluje, takže se teplo z okolí nepřenese tak rychle dovnitř. V praxi tam pak musíte sázet už předem vychlazené věci a ideálně k ním ještě dát nějaký zmražený gel nebo kapsu naplněnou ledem. Dřív nebo později se nám to ale stejně ohřeje. Jestli to bude za půl dne nebo za tři dny, záleží na kvalitě té termotašky nebo toho pasivního boxu. Kompresorová lednice. To je velice široce rozšířené a dost efektivní. Využívá se tady toho, že uvnitř lednice je výparník, kde se sníží tlak oběhového plynu. Každý plyn při roztahování chladí neboli odebírá teplo, to asi známe. Jako když sprejem stříkáte barvu, tak i ten sprej bude časem chladnější a chladnější. Ten roztažený plyn potom putuje za pomocí kompresoru do kondenzátoru, což není elektrická součástka, ale radiátor, ve kterém se plyn zase stlačuje. Z praxe víme, že to, co stlačujeme, to se ohřeje. Takže plyn zde odevzdá tepelnou energii a potom putuje zpátky do výparníku. Máme tu ale tři ale. Za prvý je tu chladivo, který je vždycky drahý a nesmí nikdy utíkat, jinak máme pochlazení. Za druhý je tu hromada velkých součástek, takže je to vhodný jen pro větší ledničky. A za třetí tu máme mechanickou součást, kompresor, který, ač nerad, tak prakticky slouží jako zdroj poruch. Lednice s kompresorem jsou teda docela drahý a velký, ale dost účinný. Začínají na cenovkách kolem 10 000 v případě autolednice. Peltierův článek. Když chci chladit něco od velikosti plechovky od koli až po, řekněme, tucet piv, vystačím si s Peltierovou lednicí. Navíc, pokud chci lednici použít párkrát do roka, tak se mi investice do kompresorový nevyplatí. Peltierový řešení je sice hlučnější a méně efektivní, ale za to je škálovatelný od těch nejmenších pidi ledniček až po 30-litrový autolednice. Navíc cenově vyjde kolem 2000 a ještě ke všemu je principiálně tak jednoduchá, že si ji můžu postavit sám a to přesně o rozměrech a parametrech, jaký já potřebuju. Vybíráme Peltier. Peltierovy články jsou takovýhle keramický destičky, který z jedné strany chladěj a z druhé strany topěj. Nejčastěji seženeme 127.06. Je to nejběžnější typ, který je vhodný až pro přibližně 20-litrový lednice. Seženete ho asi za 50 korun a při 12 voltech má příkon přibližně 40 až 50 W. Pochopitelně jsou i slabší, jako třeba 127.03 nebo 127.05. Ale i silnější, jako třeba 127.10 nebo 127.15. Poslední dvojčíslí je vždycky maximální proud. Já svoji lednici udělal trochu jako overkill. Použil jsem dvě 127.15 a to z jednoho jediného důvodu, protože výkonnějšímu Peltieru stačí nižší napětí pro stejný výkon jako 127.06. Je to kvůli pár procentům efektivity a mému režimu provozu max, o tom budu ještě mluvit. Vám by na takovou lednici ale vystačila jedna 127.15 a nebo dvě 127.06. Chladiče a větráky jsou zatraceně důležitá věc. Se špatným chladičem budete mít klidně poloviční chladicí výkon a nikdy nedoženete slušné teploty. I u koupených autolednic se mnohdy vyplatí dát si minimálně svoje větráky.
poměr velikostí chladičů teplé a studené strany by měl být kolem 1:2. To samé větráky. Nesmíme zapomenout na teplovodivou pastu. Asi nejběžnější je Arctic MX2, ale pokud chcete použít nějakou lepší, třeba kryonauta nebo konduktonauta, tak já vám v tom samozřejmě bránit nebudu. Abyste měli představu o přibližných velikostech chladičů, tak takhle velký chladič by byl vhodný pro jednu 127-15 nebo dvě 127-06. Tenhle ten by jakž takž uchladil jednu 127-06. Větrák musíte použít s co největším průtokem vzduchu a samozřejmě jeho velikost zvolit podle chladiče. Určitě nepoužívejte žádný laciný, vachrlatý, sotva foukající, levný větráky. Větráky můžeme rozdělit na dmychadlový, odstředivý neboli radiální, anglicky blower. Ty zvládají velký průtoky vzduchu, ale při vysokých otáčkách hodně pískají a taky jsou trošku dražší. Běžné větráky jsou potom axiální. Vždycky se snažte, aby všechen vzduch z větráku proudil přes všechny otvory mezi žebry u toho chladiče. Čím větší aktivní plocha chladiče a čím větší průtok vzduchu, tím lépe bude vaše lednička fungovat. Taky nezapomeňte na pořádný přítlak. Já ty dva chladiče, který mezi sebou mají Peltier, přitáhnul k sobě s drhovačkama, ale vy můžete použít i plastové šrouby. Chladič se vám nesmí od toho Peltieru nikdy odchlípnout. Ve své lednici jsem nechal původní chladiče, ale Peltier i větrák jsem vyhodil, protože tohleto fakt moc dobře nefoukalo. Nebojte se, že byste museli každý větrák měřit takovýmhle měřákem fouku. U téměř všech větráků se píše jejich průtok vzduchu v jednotkách CFM anebo metry krychlový za hodinu. Tepelná izolace. Kdybychom si na ní vyprdli, tak můžeme chladit jak chceme, ale pivo bude pořád teplý. Obzvlášť u Peltieru je potřeba mít izolaci dobře vyřešenou. Přenos tepla probíhá dvěma způsoby. Vedení tepla a tepelný záření. Proti vedení tepla funguje dobře třeba polystyren nebo montážní pěna. Z jedné strany polystyrénu je studený pivo a studený vzduch a na druhé straně je venku hrozný hic. Polystyren ale neumožní přenos tepla zvenku dovnitř. Tepelný záření. To je například důvod, proč jsou v autolékárničkách stříbrný termoizolační přikrývky, nebo naopak, proč byl SR71 Blackbird černý. Představte si, že necháte lednici venku na slunci a to se do ní opře. A lednice se rozpálí. Stačí ale lednici oblepit něčím bílým, nebo ideálně lesklým, a i na letním slunci ta lednice nebude horká. Bílý a lesklý povrchy totiž jednak nerady absorbují tepelný záření, ale taky ho nerady sami vyzařují. Tmavé a matné povrchy ty absorbují co jde a rozpálí se. Zároveň, když vy je rozpálíte, tak oni budou fakt dost vyzařovat tepelný záření. Tyhle vlastnosti se říká emisivita. Pozor ale na jednu věc. Vy si možná řeknete, že lednici na slunci nechávat nebudete. A proč teda lesklej povrch? Bohatě stačí mít tu lednici ve stínu, ale v jejím okolí mít horký objekty, jako třeba horkej stan nebo horká karoserie auta. Ten stan i ta karoserie taky vyzařují tepelný záření. Takže suma sumárum, nejlepší je mít stěny z polystyrénu a z vnější i z vnitřní strany mít reflektivní povrch, třeba lepící hliníkovou pásku. Měříme Peltier. Peltier pumpuje teplo z jedné své strany na tu druhou. Efektivita tohoto pumpování se bohužel pohybuje kolem 25 až 30%. Zbylou energii on protopí na horké straně. Nikdy neplatí, že čím vyšší výkon spůl toho Peltieru, tím víc on chladí. Obecně řečeno, Peltiery zvládnou až asi 15 V, ale vy je budete provozovat někde mezi 5 až 12 V, řekněme. Kdybyste jim dali plných 15, lednice vám může dokonce i topit. Třeba moje lednice má nominální výkon 280 W, ale nejlíp chladí při 95 až 120 W. Z toho důvodu musíte provést pár měření. Kromě napětí a proudu Peltieru tu máme tyhle zásadní hodnoty. Teplota vzduchu uvnitř lednice.
teplota studeného chladiče, teplota studené strany peltieru, teplota horké strany peltieru, teplota teplého chladiče a okolní neboli ambientní teplota vzduchu. Když použijeme kvalitní chladič a kvalitní teplovodivou pastu, tak si to můžeme vhodně zjednodušit. Zjednodušeně se dá říct, že když je rozdíl mezi teplotou vzduchu a tím příslušným chladičem velký, tak musíme vylepšit větrák nebo použít lepší chladič. V praxi jsou 2 stupně Celsia rozdílu mezi studeným chladičem a studeným vzduchem už v pohodě. U teplé strany je to asi 5 až 10 stupňů Celsia v závislosti na provozních parametrech. Ladíme peltier. Takže máme teploměr na vzduch uvnitř lednice, potom laserovým teploměrem můžeme měřit teplotu obou chladičů. Jenom si na ten měřený bod přilepte černou izolepu, než to budete měřit tím laserákem. Je to kvůli emisivitě. Mluvil jsem o tom ve svém prvním videu. A do třetice teploměr na okolní teplotu. Pro napájení větráků a peltieru můžete použít laboratorní zdroj nebo spínaný měnič, o kterých jsem už mluvil. Taky potřebujete měřit napětí a proud do peltieru, což laboratorní zdroje umějí, ale tyhle ty modulky bohužel ne většinou. Takže použijeme multimetry. Když měříte klešťákem, pak je to docela jednoduchý. Ale pozor, pokud měříte proud ne klešťákem, ale běžným multimetrem, tak napětí měřte až za tím proudovým multimetrem. Je na něm totiž velký úbytek napětí. Je ale potřeba si uvědomit, co od té lednice čekám. Nabízejí se 3 režimy provozu mé lednice. První režim je noční. Větráky v takovém případě živím takovým napětím, abych u toho mohl usnout. Takovej režim se hodí, pokud například spíte ve stanu a vedle něj vám jede lednička. Nebo když si pronajmete pidichatku a v tom malém kamrlíku nejdete lednička dát za roh. Případně pokud máte malou autobaterii a nechcete, aby vám jí to přes noc vyplácalo, tak tohle to taky doporučuju. Pro takovýhle použití potom doporučuju ještě podpěťovou ochranu pro baterii. Mluvil jsem o tom trošku víc ve videu o rychlonabíjení. Vy ji můžete koupit na Číně za pár korun. Druhý možný režim je maximální efektivita provozu při dobrém chladicím výkonu. Je to takový zlatý střed. Tady prostě zvolím takový napětí pro větráky, aby byl hluk snesitelný. A potom už jenom ladím. Třetí možný režim je maximální chladicí výkon a nejrychlejší doba nachlazení. Tady můžu ty větráky živit jejich plným jmenovitým napětím nebo jim klidně dát i o pár desítek procent větší napětí, oni to přežijou. Hluk a spotřeba, to mi je jedno. Já chci mít prostě rychle vychlazeno. Tak, teď jsme se rozhodli, kde asi tak máme priority. Samozřejmě vy můžete preferovat něco mezi nočním a efektivním provozem, řekněme. Ty priority jsou čistě na vás a na vašem použití. A teď k měření. Mechanicky máme lednici hotovou a lezou z ní dráty ven a máme ji obalenou měřákama. Připravíme si tabulku. Já to dělal docela poctivě, protože jsem měřil pro všechny hodnoty větráku, všechny hodnoty peltieru. Ale je to daný tím, že jsem to bral víc jako naučný experiment a navíc moje lednice umí všechny tyhle 3 režimy. Dá se mezi nima přepínat. Vám bude většinou stačit 1 nebo 2 režimy. A tak si můžete udělat takovouhle tabulku. Tady máme napětí peltieru, proud peltieru, napětí krát proud rovná se výkon peltieru, respektive příkon. Tady máme rozdíl teplot venku versus uvnitř, pozor, rozdíl teplot vzduchu, protože ten nás zajímá, rozdíl teplot chladiče nás nezajímá vesměs pro naše použití. A tady potom máme přibližně nějakou efektivitu, což je rozdíl teplot na příkon, čili tohle děleno tohle. Takováhle jednoduchá tabulka by vám stačila pro buď to upgrade běžné lednice, anebo stavbu nějaký nový pouze s jedním režimem provozu. Nečekané záludnosti a zajímavosti. Existuje tu pár věcí, které musím zmínit. První je, že peltier nesmíte napájet PWM, neboli pulzně šířkovou modulací. Peltier musí mít vždycky stabilní stejnosměrný napětí, protože jakmile mu to napětí být jenom na okamžíček odpojíte, tak on začne hrozně vodit teplo z teplé strany na tu studenou. Peltier bez napájení je prostě vodič tepla. Druhá věc vyplývá z té první.
Když chcete ledničku vypnout a vnitřek si ještě chvilku zachovat studený, nenechávejte běžet větráky. Vnitřek by se vám dřív ohřál. Třetí věc je tepelná ochrana. Já jsem na teplý chladič přilepil silikonem takovejhle bimetalový spínač. V případě, že někdo třeba lednici přikryje dekou, tak se ta lednice začne přehřívat, protože se nemá jak chladit. Jakmile by chladič dosáhnul 45 stupňů Celsia, tak se odepne ovládací část. Vám postačí takovýhle rozpínací bimetal zařadit třeba i do cesty jenom toho peltieru. Čtvrtá věc je takovej tip. Pokud budete s ledničkou někde u vody, tak můžete vyzkoušet nějak pořešit chlazení právě o tu vodu. Například blok vodního chlazení z počítače a vodní čerpadlo. Vaše lednička by potom dosahovala výborný efektivity. Moje super lednička. Máte v podstatě tři možnosti. Buď to si postavíte celou novou lednici, nebo si provedete malý úpravy, té vaší stávající, a nebo tu stávající celou rozštracháte a překopete do posledního šroubku, jako jsem to udělal já. Ta lednička je dvakrát lepší než originál. Já jsem se nespokojil s minimalistickým jedním režimem a pouze napájením z autozásuvky, respektive z 230. Takže tu mám napájení od 12 do 30 V, takže to může běžet i z baterky z Parkside. V originále ta lednička brala 50 W a vnitřek ochladila o delta T asi 10 až 12 stupňů Celsia, což je hrozně málo. Takže na favorit srazu se z toho lahváče pít nedali a naložený maso nám tam málem obživlo a uteklo. Teďka po upgradeu v režimu noc dosáhne rozdílu teplot 15 stupňů Celsia, a to při poloviční spotřebě elektrické energie. Takže noční režim má víc než dvojnásobnou účinnost než originál. Tímto ale nekončí, Horste. Druhý režim, což je režim F, neboli efektivní, ten ochladí vnitřek o 20 stupňů Celsia při ustáleném příkonu asi 42 až 45 W. Poslední režim Max, ten dokáže při příkonu 120 W po zapnutí, respektive 95 W ustálených, schladit pivo už za půl hodiny, takže si už po 30 minutách můžete dát 12. Ovšem v tomhle režimu Max už to dělá fakt hrozný kravál. Co strašně chybí většině autoledniček, je snad nejdůležitější vlastnost – světlo. Já si ho tam samozřejmě dal, ani nevím, jak to bez něj mohli vůbec vyrábět. Můžu vám říct, že jsem se s tou ledničkou hrál fakt dost dlouho a hodně jsem se toho naučil. A ve výsledku jsem dostal dobře fungující bednu, kterou tahám několikrát do roka, když jedu na chalupu, tak v ní převážím maso například. Na chalupě v ní skladuju pivo pár metrů od ohniště, takže to nikdo nemá daleko. Ledničku jsem nejdřív napájel z baterek z Parkside, respektive z autobaterky. Ale pak jsem si postavil 192 Wh akupek, který zvládne utáhnout noční režim asi 9 hodin. Na favorit sraz jsme jeli přes Loštice, takže jsme s kámošem tu lednici nacpali sirečkama a dokonce asi 70% z nich jsme i dovezli domů. Při cestě zpátky byl šílený hic. Hoši, já byl tak rád, že ty sirečky měly v lednici asi 20, protože jinak bych je musel vyházet z okna, jelikož by začaly hnít a to se fakt nedá. Doufám, že jste si z toho do toho videa odnesli maximum, jak teoretických znalostí z fyziky, tak praktických znalostí pro úpravu nebo stavbu vlastní lednice. Kdybyste nechtěli objednávat z Číny nebo předraženýho GME, tak se mi tu pár peltierů 12706 a pár spínaných měničů na 5 Ampér max válí, takže mi můžete klidně napsat. Takže doufám, že se vám video líbilo. Já jdu plnit excelovskou tabulku kotoučema a uvidíme se zase někdy příště. Zatím na shledanou.